Jakub Koenig, umělec, malíř a hudebník, vystupuje v hudebních projektech, jako je například Kitchen nebo Zvíře jménem Podzim. V květnu vydal čtvrté studiové album s názvem Puls pod uměleckým pseudonymem Kitchen. Též tento rok vydal postapokalyptickou knihu Vřeteno o mladém chlapci, jenž se snaží spasit svět. Já tě vítám na mém podcastu, Jankost. Ahoj. Ahoj. A hnedka první otázka. Ty jsi dneska jel z Vysočiny a z meditačního víkendu, či jak to nazvat, z meditačního kempu. A co si cestou jsem poslouchal? Cestou jsem se napůl poslouchal hudbu, která se poslouchá při dechání a podobných pracech. Primárně hudbu, která se používá pro třetí čakru, je to vlastně odstupňovaný podle čaker, takže tu a někdy v půlce jsem zastavoval na pumpě a tam jsem to přepnul právě na puls, který jsme s klukama natočili minulý rok, abych si ještě projel ty texty a zároveň se tak jako rozespíval a dostal trochu do nálady toho alba, protože přeci jenom už jsem byl na té Vysočině od včerejška a trošku jsem stihnul vypadnout z toho běžného rytmu toho světa, tak jsem se chtěl tou hudbou tak jako napřed připravit a potom vrátit do toho běžného rytmu. A kdo ze současné hudební scény tě baví, ať už zahraniční nebo české? Napadlo mě třeba jako teď mě napadly jako že kluci z Pozdurby, který jsem nedávno někde potkal, a nebo Amelie Siba. A já bych řekl, že teď je tady vlastně strašně moc super kapel a shodou okolností jsem nedávno jel na jeden festival s kapelou parta vynikajících lidí. O jejichž existenci jsem věděl, ale vůbec jsem netušil, jak strašně jsou super. Ani jsem neviděl, že s nima hraje Štěpán Růžička, který s náma dneska v Akropoli vlastně bude hrát na basu. Když se vrhneme k tvé hudební kariéře a obecně asi jedno k jakému projektu, jestli ke Kitchenovi nebo k Zvíře jménem Podzim, jací hudebníci nebo kapely tě ovlivnili nebo ovlivnili tu tvoji hudbu? No ono jich za tu dobu mýho zájmu o hudbu bylo hodně, ale začínal jsem hodně na folku. Úplně jako první fascinace hudbou byla v takových těch, že jsme jezdili s mým strejdou, bratrancem, sestřenicí na vodu a strašně se mi líbily ty táborové ohně a ty sladkobolné písničky trampské Franky Dlouhá nebo ten chlapík, co 150 mílí se dřel proti tomu proudu, aby vysázal ty jabloňový semínka. A jak tam byly převyprávěny ty romantické příběhy toho divokého západu. A bylo to takový teskný. Tak to jakože na začátku mě hodně oslovil folk a folková hudba, nebo folk a country u nás třeba. A potom někdy, když mi bylo třeba 12, 13, tak mi maminka pustila Beatles, který jsem vlastně zjistil, že trochu jakoby znám, že to asi naši poslouchali, když jsem byl malej. Ale byl to pro mě velký takový šok hudební a strašně se mi to líbilo. A tak jsem dlouho poslouchal Beatles a Rolling Stones a tyhle ty kapely. A asi do třeba do 16. No a pak se mi ty věci začaly... Zdravím. Pak se mi ty věci začaly měnit hodně, jak jsem hodně přísahal na ty Beatles a na ty Rolling Stones a na tyhle ty staré kapely, tak jsem samozřejmě hodně pohrdal těma hudebníkama, který jako zradili tu tradiční rockovou hudbu a zběhli k elektronice, což v té době, v těch 90. letech byl vlastně David Bowie a U2 prostě začali natočit, vydali to album pop a tak. Takže vlastně k té elektronice zběhli skoro úplně všichni. A no někdy v těch 16, 17, 18 jsem najednou přes nějaký další desky zjistil, že vlastně ta elektronika je taky parádní a i když jsem vůbec nerozuměl, jak se to jakoby dělá
A vůbec jsem nechápal ty principy té hudby, jakože když to teda nehraješ na kytaru, tak jak, z čeho to teda jako je, kde se berou ty zvuky. A až mnohem později mi došlo, že třeba odkudkoliv a že těch možností je strašně moc. No a tak a ve chvíli, kdy jsem zjistil, že spousta věcí, které jsem tvrdil, že jsou blbý, jenom protože jsem odmítal nahlídnout do nějakého subžánru, tak že vlastně jakoby v každém žánru hudby jsou nějaké úplně skvělé kapely. Jakože každá od dechovky, ať už je to česká dechovka nebo balkánská dechovka, přes elektronické kapely, přes garážové kapely, přes úplně metalové kapely, nějaký strašně tvrdý kapely, nějaký strašně měkký kapely. V každém tom žánru jsou nějaký, které jsou prostě úplně parádní. A pak jsou takový nějaký, kterým se líbí ty parádní a tak jako kopírujou, co dělají ty parádní a vlastně jim to tak jako stačí a pak je spousta různých kapel. No. A ve chvíli, kdy se to takhle otevře, tak teď v tuhle dobu mě hodně ovlivňuje hudebně výběr kluků z kapely Ondry Eightkida a Tomáše Neuwirtha, který poslouchají strašně moc různý nový hudby. Já jsem vlastně takový konzervativec v něčem a spíš poslouchám tu hudbu, kterou znám a kterou mám rád a tak. A nové věci se ke mně dostávají většinou s velkým zpožděním a potřebuji nějaké doporučení a tak trochu jako dokopat k tomu. Takže v současné době to poslouchám opravdu hodně, ať už jde o hudbu ať nějak z toho meditačního světa nebo ze světa nějakého rituálu, jako je třeba to holotropní, případně majatrý dechání. Ale taky posloucháme s Eightkidem v autě strašně moc elektroniky. Ondra sám vydal vlastně moc hezkou elektronickou desku. A třeba můj velký objev byly v roce někdy 2001 islandský Sigur Rós, který ovlivnili třeba to moje vnímání hudby na strašně dlouho. A takový velikánský jako miláček je Nick Cave, který jsem od 16 s různýma přestávkama poslouchal a pak jsem ho taky párkrát viděl naživo a musím říct, že mě naprosto fascinuje, jakým způsobem k té hudbě přistupuje a jakým způsobem se chová, když je na pódiu. A to teda primárně zážitek z koncertu v takové berlínské aréně, obrovský pro nějakých jako několik desítek tisíc lidí, třeba 20 nebo 30 tisíc lidí. A sice má jako taky velkou kapelu, ale že přes něj byla naprosto jako soustředěná úplně energie celého toho ohromného množství lidí a on jenom ukázal rukou a všichni jsme se mohli zbláznit, protože to bylo neuvěřitelně dobrý. No a takhle jsem tyhle kapely a tyhle ty různý styly a tak mě ovlivnili a zároveň se snažím být i při své konzervativnosti a lenosti jako otevřený a dávat si občas práci s tím poslouchat věci, které se mi na první poslech třeba moc nelíbí, protože jsou třeba docela těžký nebo tak. No, tak snažím se být jako otevřený a sledovat aspoň ty doporučení těch svých kamarádů, když už ne scénu. Mm-hmm. Já když jsem poslouchal to nový album Pulse, tak mi přišlo, že tam je, nebo že tam bude celkem velký ovlivnění kapelu Radiohead. Je to pravda, třeba kdybych teď dal nějaký příklad, tak například Rohlíky mi hodně připomíná Radiohead. Je tam nějaký ovlivnění nebo? To 100% jo. My jsme se, je takový zajímavý, že Eightkid, který je takový služebně nejmladší člen kapely, že se k nám přidal asi před 2 nebo 3 lety, tak je zároveň i kapelně nejmladší, že je o skoro 16 let mladší než já, což je prostě vlastně velký časový rozptyl. A oba dva máme hodně rádi Radiohead, jakože moc. A je zajímavý bavit se o tom s člověkem, který je o tolik jako mladší a má, jako já jsem... Já si tak, on si to taky pamatuje, když jako vyšlo Kid A, ale
že už jsem byl takový jako dospělý a strašně jsem to prožíval a tak. Takže oba dva máme rádi Radiohead a Tomáš Neuwirth samozřejmě taky má rád, ale myslím si, že má víc jakoby srdcových oblíbenců, ale v kapele máme rádi všichni a ty Rohlíky jsou taková, jako myslím, dost i přiznaná podsta. A my, když jsme jeli to nahrávat do Jeseníku, tak jsme s Itkydem vyráželi napřed a přespávali jsme u mýho kamaráda. A nějak jsme cestou ty Radiohead poslouchali a Itkyd přišel na tenhle ten kytarový nápad, který prostě byl evidentní, že každý, kdo ty Radiohead zná, tak bude jasně vědět, že to je takové, jako tak, že tak máváme na pozdrav. No, a což nám, jak je vidět, vyšlo. A ty jsi tady zmiňoval věc, že provádíš holotropní dýchání a že se v tom nějak víc orientuješ a projevilo se to, nebo zrcadlí se třeba ta technika toho holotropního dýchání v tvým hraní na kytaru nebo ve skládání textu? No, já jsem třeba se k tomu dýchání dostal někdy v roce 2012 nebo 2013 a bylo to krátce po tom, co vznikl Kitchen a vnímám to tak nějak jako, i když se to časově úplně nekrylo, tak to vnímám jako podobný nějaký proces. A to dýchání, stejně jako Kitchen, v mém životě změnilo hodně věcí takovým způsobem, že bych mohl říct, že to vlastně ovlivnilo jak hraní na kytaru, tak způsob zpívání, tak skládání hudby, ale i třeba to, že jsem se po mnoha letech, kdy jsem možná z nějakého nedostatku sebedůvěry se vydal budovat kariéru spíš do světa nějakého jako bezpečného. Pracoval jsem jako copywriter v reklamních agenturách a v různých jako větších firmách, což je vlastně docela dobře placený zaměstnání, mě to hodně bavilo a tak. Tak vlastně poměrně pozdě v nějakých 35 letech a hodně díky tomu dechání jsem si uvědomil, že jako můžu dál pokračovat tímhle směrem, ale že asi nebudu spokojený, že prostě vlastně ve svém životě bych se chtěl obklopit tou hudbu a já bych prostě chtěl být hudebník. A najednou mi to došlo jako 35-letýmu chlapovi po cestě domů z práce a čekalo nás vlastně s mojí první ženou. Plánovali jsme prostě tak, že založíme tu rodinu, že prostě postavíme ten jako dům a já, že budu chodit do té práce a tak. A vlastně jsem ty svý kapely trošku nějak už, to kapela Obří Broskev se předtím vlastně to rozpadla pár let předtím a tak a ten Kitchen vlastně nevyžadoval žádný velký jakoby zkoušení, nebo tak byla to taková jako hodná akce, tak jsem prostě jeden čas vážně vykračoval prostě na druhou stranu, než bych potřeboval. Zjistil jsem to během toho dechání a jak jsem začal měnit ten svůj směr v životě, tak to začalo dělat vlastně jeden čas takovou velkou paseku, kdy se prostě to nasměrování na ten bezpečný, klidný, vlastně bez nějakého pohrnování nosu, ale jakože měšťácký život vlastně, tak najednou jsem prostě se rozhodl, že se stanu tou možná ne rokovou hvězdou, ale prostě hudebníkem a že prostě tu svoji kartu na to vsadím, protože a to je jedna z věcí, které mi ty dechání přineslo, na to mám ten život k dispozici a když to nevyužiju, tak to nikdo jiný jako za mě neudělá. A já, člověk třeba v mládí, nebo já jsem v mládí strávil spoustu času, když jsem si říkal, co budu, až jednou budu jako dospělej a to. A pak jsem jenom zjistil, že jsem dospělej a že prostě jsem takový firemní textař a že když mi to celkem vyhovuje, tak prostě to moje srdce plane pro tu hudbu. No a vlastně se teda změnilo a začalo měnit hodně a je to i důsledkem třeba toho, že to dechání je jeden ze způsobů, jak se člověk může dostat vlastně takhle blíž k sobě, pokud z nějakých důvodů těm svým potřebám nebo touhám nechce nebo nemůže naslouchat, tak vlastně
během těch let, které následovaly po tom dechání, jsem třeba si uvědomil, jak moc jsem podřizoval svoje chování a svoje přemýšlení o životě, abych se vyhnul jakoby třeba nějakým konfliktu s někým blízkým, nebo a že jsem měl tendenci jako hodně ustupovat a tak. A během toho dechání jsem se třeba dotknul některých momentů, z kterých tohle jakoby nesebevědomí nebo tato nesebedůvěra pramenila, a ve chvíli, kdy se toho momentu člověk jakoby dotkne a může svůj nějak postarat, může ho nějakým způsobem léčit, tak už pak třeba nemusí opakovat ten způsob chování, který měl dojem, že by opakovat měl. Takže jsem se během těch let, co následovali po tom roce 2013, postupně tak jakoby uvolňoval a víc si, myslím, uvědomoval, co bych chtěl v životě vlastně dělat. Vlastně krátce potom, co se mi ty věci v těch 35 začaly měnit, jsme se rozvedli tedy s tou mojí první ženou. Dost jsem pil a tak jako užíval jsem si to, že teď jakoby vlastně můžu, a jezdil jsem s tím kitchenem. Byly taky hodně aktivní roky. A protože jsem zároveň pokračoval v tom dechání, tak ten seberestruktivní aspekt té mý svobody začal být očividnější a očividnější, a já jsem se uvědomil, že třeba se vlastně takhle, že mi to jako k tomu mýtu nějakého rokového života patří, ale že to vlastně nechci opakovat, protože s alkoholem a s jeho nadužíváním měl třeba můj tatínek velký problémy, a i v té rodině se to jakoby opakuje. Takže mi třeba to dýchání pomohlo si, kromě toho, co už jsem jmenoval, uvědomit si, že vlastně se mám mnohem víc rád, než jsem byl ochotný si nějak dřív přiznat, že si uvědomuji, že ty moje potřeby a přání jsou nějakým způsobem důležitý a že je potřeba, abych se podle nich co nejvíc vlastně zařídil, protože když budu nějakým způsobem dlouhodobě střádat, budu žít proti tomu, jak to potřebuju, tak se to začne odrážet třeba zdravotně nebo v tom, že začnu být nešťastný, tak jak jsem to prostě už párkrát v životě zažil. Takže určitě i na psaní písniček, na způsob psaní textů nebo na věci, které v těch textech zmiňuju, ten způsob jako obraznosti, kterou to metry nebo holotropní dýchání přináší, to vlastně všechno asi hodně ovlivňuje. A myslím si, že je to třeba hodně znát na druhé desce Zvířete jménem Podzim, která se mne září a která je ovlivněna některýma hodně silnýma zážitkama z toho dýchání. A vlastně i ta deska Pulse, tak to spousta těch písniček vlastně se vrací k těm nějakým zážitkům anebo informacím, který si člověk uvědomí. A hodně třeba písnička Do tmy, tak je, to je prostě vlastně hodně o tom, jak to prožívávám já. A ten dům, co se tam objevuje, je dům, ve kterým žil můj tatínek právě v České Lípě, o který se soudil se sourozencem, a který nakonec vlastně, oni, ta rodina jakoby přišla, nebo a který byl teda po sudeckých Němcích, takže taky to nebylo úplně vlastně šťastné dědictví. A je zajímavé, že vlastně skoro během každého toho dechání se na to místo aspoň jednou podívám. V čem se liší kitchen a Zvíře jménem Podzim? Není Zvíře jménem Podzim jen skrytý kuchař? To je taková, jako dalo by se na to určitě odpovědět, že jo, a že i ta předchozí kapela Obří broskev je třeba jakoby předmluva ke kuchařovi nebo tak, ale určitě píšu nějakým způsobem, a přestože se ten způsob mýho psaní alespoň pro mě třeba hodně proměňoval s věkama nebo s věkem a s těma zážitkama, který jsem nazbíral od těch 15, kdy jsem texty začal psát, tak
Teď jsem se ztratil úplně. Můžeš mi připomenout tu otázku, prosím, ještě. V čem se liší kitchen a zvířeme nebo Takže vlastně někdo by mohl říct, že vlastně skoro v ničem, protože se tam opakují některými jako důležitý témata a nějaký melodický prvky, který jako nezapřu, nebo který mám rád, nebo akordový postupy, který si vždycky myslím, že jsem objevil nějaký jiný a pak zjistím akorát, že to ta samá variace na ty už použitý. Tak jako pro někoho, někdo by mohl říct, že to je pořád ta samá písnička, ale zároveň si myslím, že tam vlastně je rozdíl, vědomě ho dělám tam, že zvíře jakoby míří hodně z toho podzimu jako jednoznačně ke světlu, že ty písničky jsou takový jako temný, ale jsou určený pro společné zpívání, jsou určený pro hodně lidí a jsou společný pro to, jakože, nebo určený pro to, aby si je mohlo zpívat hodně lidí najednou a společně zažívat ten pocit, že se nebojí té tmy venku. Zatímco kitchen to jsou spíš takové výpravy do té tmy venku nebo do té tmy vevnitř možná. A řekl bych, že tam se, že v kitchenovi se mnohem míň ostýchám vymetat ty temné kouty. A přestože třeba Září pod zvíře je taky relativně jako experimentální deska, tak pořád ten kitchen je ta jakoby naše experimentální kůlnička, že tady se vlastně zkoušíme nové věci, nebo tady se jako pouštíme do různých jako experimentů, protože ten kitchen je pro nás tohle experimentální pole. To zvíře vlastně byly vždycky spíš takový jakoby jednoduchý píšničky, který se nám teda na tom Září asi i příchodem spoluproducenta Pionyho, tak se nám trochu zkomplikovali. Ale tak ten základní rozdíl je, myslím, že to zvíře je jakoby takový radostný a že tam jde hodně o to společné zpívání. To zvíře tam je důležité, že je tam hodně lidí. A určitě tam je spoustu stejných témat nebo spoustu věcí, protože spousta týmí hudby nebo příběhů jsou nějakým způsobem autobiografický a zkouším se tam popasovat třeba s podobnýma zážitkama. No. Mm-hmm. Já jsem šel jednou z tramvaje domů a zpívám si v hlavě text jedné písničky a říkám si, od koho to je? Nemusím spomenout, od koho to je. Tak jsem to vzal do Google a první mi vyjel text nebo písnička Soul od Kitchena. A říkám si, ne, to není ta písnička, to bude nějaká jiná. A tak jako přemýšlím ještě chvilku. A pak se najednou spomenu, že to jsou vlastně Bratři Orfové a jsou z Krnova písnička. A moje otázka je, jak hodnotíš, protože ty jsi vydal v roce, myslím, 2012 album Menu. A pak, myslím, následující rok vyšlo album, nebo remix album Desert, kde právě Bratři Orfové dělali remix nebo předělávku a téhle písničky, tak jak hodnotíš tu předělávku? Pro mě to bylo takový jako jedna z těch nejhezčích věcí, co jsem zažil hudebně, protože Bratry Orfy jsem měl hodně rád, nebo pořád je mám hodně rád, když oni vlastně hrajou tak velmi sporadicky. A ten kitchen vzniknul jako taková pankáčská věc a byl to celý takový neučesaný. A já měl jsem za sebou spoustu let s tou Příbrovskví, kde to prostě úplně ne, jakože ne, těch posledních pár let úplně nebylo, nebo bylo vlastně docela náročných a tak jako těžkých. No a zase jsem se ztratil, pardon, jak už slyším, jak se dole melou. Tak ztrácím pozornost, pardon. Jak hodnotíš předělávku Soul? Jo, no, že to byl takový splněný sen, že, jako, že to byla na jednu stranu jako moje písnička od jedné z mých úplně nejoblíbenějších kapel a na druhou stranu tím, že to vlastně udělali, tak jakoby mi dali po těch mnoha letech nějakou zprávu, že někdo vidí to, co dělám, protože vlastně, když ta Příbrovská skončila, tak jsem byl takový smutný a smířený s tím, že moje jako hudební kariéra vlastně se pomalu chýlí ke konci. A
o 2, o 3 roky později najednou prostě mám takovýhle přednádherný cover od mý milovaný kapely. Tak to bylo úplně skvělý a obrovský povzbuzení. A jeden z takových momentů, kdy jsem si říkal, jo, tak jsem to prostě, jako něco se stalo, něco se pohnulo po těch mnoha letech, úplně něco jako se děje, že to takový jako strašně dobrý znamení. A ještě je to prostě ta super písnička. Mm-hmm. Jak jsi vůbec poznal Ivana Gajdoše nebo obecně bratry Orfy? Jednak byli na nějaký kompilaci, kde jsme byli s Obří broskví, kde jsem vůbec nevěděl, jestli ten, protože tam byly jenom názvy těch kapel a nebyly tam žádné informace o nich, tak jsem nevěděl, jestli to zpívá muž nebo žena, tu písničku. A myslel jsem si, že by to mohla být žena taková jako Monika Načová s takovým hlubokým hlasem, anebo muž s takovým vysokým hlasem. Ukázalo se, že to je muž s vysokým hlasem. A já jsem strašně toho z dálky jako obdivoval a teď prostě se trošku rozjížděl ten Facebook, tak tam byly, teď byly nějaké fotky na jejich webu a to. Tak mě strašně fascinoval ten, že mi přišlo, že to je takový jako poloelf. A zároveň jsem se postupně setkal s některými z jeho spoluhráčů a oni o něm i tak jako mluvili, jakože jo, na Ivánka musíš prostě zlehka, abys ho neodfouk, víš co, nebo takovýhle, a tak ho jako hlídaj. No a pak jsme se setkali s nima právě na takový poslední šňůře Obří broskve, kdy jsme dojeli jakoby do Krnova a teď v té době nás bylo v kapele 7 a v tom klubu bylo asi 6 lidí, včetně právě 3 bratrů Orfů, takže to bylo takový jako trochu melancholický, jak to bylo ještě úplně strašně daleko. Zároveň tam se nám hrál naposledy kytarista, se kterým jsme se jakoby pár koncertů předtím dohodli, že už jako skončí a už ta kapela prostě tak jako už bylo vidět, že to jakoby končí, už to bylo jako smutný, ale do toho tam přišli ty bratři Orfové, tak to bylo jako vlastně strašně hezký a těm se to líbilo, tak to bylo tak já jsem takový vlastně optimista, takže jsem se nechal snadno utěšit tím, že tam byli ty bratři Orfové. A tehdy vlastně jsme se tak začali bavit víc a psát si a bratr Lelek právě mi poslal nabídku, jestli bych jim neotextoval jednu věc na desku a jestli, že hráli snad na zkoušce právě tuhle moji písničku a že jim to šlo a že se jim to hodí, takže by nahráli na desku, takže to bylo úplně perfektní. Kdyby jsi byl na pustém ostrově, jaký hudební nástroj a jakou hudební desku by si vzal sebou? Ty jo, hudební nástroj, to je těžký. To asi... Byla by tam elektřina, jo, do pustého ostrova, jo, byla by tam elektřina. No tak jakože ve chvíli, kdyby jsi nemusel prostě řešit ty technické věci, tak by mě asi... Nic, klavír bych si nám vzal, abych se naučil prostě, protože vždycky jsem se chtěl naučit na klavír, ale prostě jak jsem ho neměl nikdy, jako maminka ho má v České Lípě a to, ale v Praze jsem ho neměl, takže ani na konzervatoři jsem se ani nenaučil. A když bych byl na pustém ostrově, tak bych měl spoustu času na cvičení. A tak klavír, protože klavír je úplně král nástrojů, mi přijde prostě, jak je to komplexní a jak má krásný. To musel by být teda samozřejmě naladěný. Před mít rozladěný klavír by bylo zase naopak takový sofistikovaný mučení. A hudební desku? Hudební desku, to bych si asi vzal... To bych... Je, tak to vůbec... To bych si... To vůbec nevím. To bych si vzal něco hezkýho. To bych si vzal nějaký... nějakýho svatýho muže, jak mluví uklidňujícím hlasem a říká, že všechno je v pořádku a že, že se mám soustředit na svůj dech a na to jasný a bílý slunce, který se vznáší uprostřed mého čela. A tvůj hlavní, jak bych to nazval, tvůj hlavní obživu je v tuto chvíli hlavně malování obrazů. A maloval jsi již dříve, nebo to začalo během tady lockdownu? Já jsem vlastně maloval dlouho, hodně dlouho. Měl jsem hodně štěstí na učitelku výtvarky,
která přišla, když jsme byli ve třetí třídě, tak nám přišla nás pozvat do kroužku. Jmenovala se Tatiana Faltisová a byla strašně hezky nám odevřela ten svět prostě výtvarného umění, ať už jde o modelování nebo nějaký kreslení a tak. A moc mě to s ní bavilo a pak hned po ní jsme měli takovou velmi mladou učitelku Elišku Pokornou, která se tehdy snad jako nedostala na školu a taky její starší učitelka doporučila a tak učila nás a ta nás zase učila o avantgardě a četla nám Edgara Allana Poe a házeli jsme velký vlaštovky z těch velkých čtvrtek a tak a učila nám, jako co všechno může být umění. A pak jsme naopak měli právě tu její učitelku a mentorku, paní Langrovou, která vlastně nevím, kolik jí teď je, ale mám pocit, že jí přes, docela dost přes 90 a že učí pořád v České Lípě, dojíždí z Mimoně autobusem každý pátek a učí výtvarku. A ta byla takový mix přísný a laskavý učitelky. No a takže já jsem pak si maloval po všech těch reklamkách a firmách, na všech těch poradách a ve škole jsem si maloval, protože když jsem si nemaloval, tak mi vždycky ujeli strašně rychle a snadno myšlenky, takže jsem se nesoustředil na ten výklad. Zatímco když jsem si maloval, tak vlastně jsem se nějak jako fixoval a líp se mi soustředil na to, co ten člověk říkal a líp jsem si to pamatoval, což vlastně mi vydrželo doteď a tenhle ten fakt mi umožnil i prostě dál si kreslit prostě do všech těch různých firemních bloků, protože všichni věděli, že jsem klidnější a že opravdu poslouchám, když si kreslím. No a pak ty poslední, vlastně, že jsem měl poslední 3 roky jsem pracoval v T-Mobile, kde jsem měl strašně fajn kolegy a zároveň prostě po tom prvním roce a půl na mě ten svět toho jakoby firemního psaní a toho způsobu uvažování začal být hodně jakoby náročný, takže jsem ve chvíli, kdy jsem o tu práci přišel, protože snižovali na začátku koronakrize stavy, tak jsem vlastně využil možnosti se v tom krátkém čase, než začnu hledat něco nového, věnovat malování. Hodně mě podpořila moje žena, která se vrátila dřív mateřský. A tak jsem vlastně začal s malováním. A docela to šlo jako moc hezky. A zároveň pořád se ještě občas stane, že prostě na konci toho měsíce nemám ty peníze, které bych potřeboval, takže musím sáhnout nějaký rezervy. A je to jako, že je to vlastně pořád, to není úplně jako bezpečný a takový peníze nesoucí život, jak to občas vypadá, když se prodávají ty velký obrazy a tak, ale zároveň musím říct, že jsem za to strašně šťastný, že teď aspoň nějaký čas nemusím se pohybovat po všech těch firmních meetingcích a zodpovídat se nějakému klientovi a plnit prostě ty termíny, kdy musím být kreativní, i když už prostě mě opravdu nic nenapadá a tak. Tak jsem teď opravdu vděčný za to, že se můžu věnovat něčemu, co mi dělá fyzicky dobře a že jsem mohl dost času trávit s naší dcerou, který teďka byly 4 roky, což prostě spoustu tatínků nemá. Tak jsem hodně vděčný za to, že se to malování takhle do mého života vrátilo, že mi teď vlastně umožňuje se společně s tou hudbou tomu umění věnovat úplně naplno. Kde bereš inspiraci na obrazy? Nebo co je tvojí můzou? Vlastně to tak jako nechávám plynout. Hodně další jako věc, který mě trochu naučil to dechání, je, že prostě nestresu s tím, že nějaký nápad nepřijde, tak prostě většinou rozpijím barvy a vrstvím nějaký vrstvy, než zjistím, na co to vlastně třeba koukám, různě ty plátna jako obracím a tak a pak když už zjistím, co tam je, tak vlastně to jde docela rychle. A přemýšlela jsi, že by se z někdy vrátil zpátky třeba do České Lípy nebo do Sudet? Vlastně jo. Vlastně jo, i když vlastně v Praze žiju už díl, než jsem byl v té České Lípě. A zároveň
I tím, jak máme teď tu malou dcerku, tak je tu teď na mě hodně pohybu, hluku a takového neklidu. Tak mě to v tomhle směru trochu láká se vrátit do toho kraje, který je přece jenom trochu klidný, ale zároveň, když ten člověk nejede o víkendu, kdy je všechno takový polomrtvý a jede tam ve všední den, tak ono ten vlastně vůbec není mrtvý, akorát jsou tam ty silnice užší a ty zácpy nejsou jakože na 100 křižovatkách, ale na těch třech důležitých prostě, takže se tam stejně taky nikdo nepohne. Mm-hmm. Takže oni ty představy o tom, jak je tam ten, jakoby ta příroda, taky nejsou úplně jakože, taky to není úplně pravda, tak jak si to představuji, tak vidím, že si to hodně maluju, ale zároveň mě to do toho kraje docela táhne a třeba mám opravdu hodně rád Úštěk, anebo jsem teď narazil na strašně hezký místo, který je právě mezi Prahou a Českou Lípou, který se jmenuje Šemanovice, kde je takový klub Nostalgická myš, kde prostě uprostřed kokořínských dolů, tak tam je prostě taková enkláva, a je to tam moc hezký. Takže trochu mě to láká vrátit se do tohohle kraje. Mm-hmm. Čas nás bohužel tlačí, takže já budu muset už dát poslední otázku, kterou dávám všem svým hostům. A to je, jestli máš raději palačinky nebo nudle s mákem. Palačinky. Mm-hmm. To jsem rád. Tak já bych teda chtěl poděkovat tady za rozhovor. Doufám, že se ti dnešní křest Alba vydaří. A teda ještě jednou děkuju. Taky díky moc.